Ahoj, vaším zdravím a vítám u nového videa. Tentokrát budu dělat stavěnou Francii. Uvidíte tady takový jakoby i mramorovaný design, teda stavěný mramor, stavěný jako kdyby baby boomer nebo ombréčko. A bez žádného dalšího pokecávání jdem na to. Já mám sice kromě dvou nechtů už namodelováno, což si myslím, že ale nevadí. A teď tady právě spolu uděláme ty dva moje chybějící nechty. Já si nastavuju šablonu, dávám si ji tak, abych z toho mohla vytvořit takový nějaký moderní mandle. Já vám tady ještě budu ukazovat, nebo uvidíte i video konkrétně právě s nastavením šablon na tenhle ten tvar. Vy už jste to tady u mě viděli několikrát, já jsem to tady ale zrychlila, protože konkrétně se tomu budu věnovat ve videu v několika následujících týdnech, úplně přesně nevím, kdy to video vyjde. Mám ho připravený, ale bohužel toho mám teď připraveného několikero, docela hodně těch videí, takže prostě úplně nevím, kdy to vyjde, ale každopádně uvidíte nastavení šablony podrobně. Já už jsem si tady vzala čirej polygel, dala jsem si ho na to místo, kde se mi napojuje šablona na ten můj přírodní nehet a udělám si podložku právě pro ten nehet. Já jsem ještě nevěděla, co na který nehet přijde, jestli budu mít stavěnou Francii na tom prsteníčku nebo na prostředníčku, protože jsem chtěla mít ještě jednu k tomu ukazováčku a palci a nevěděla jsem úplně na který nechtík, takže jsem dělala průhledné podložky i na prsteníček. Potom jsem se ale rozhodla, že tenhle na prsteníčku bude stavěný mramor. Já jsem si takhle na paletku dala tři druhy polygelů. Dala jsem si tam třpitivej tělovej, dala jsem si tam mléčně bílej a ten fialový je namíchaný z čirýho polygelu a klasického sypaného pigmentu. Já jsem si tou špachtličkou na druhé straně, co mám u štětce, nabrala od každého trochu. Trošku jsem to na tom nechtíku promíchala a teď už to jenom úplně klasicky rozpracuju právě štětcem namočeným v cleaneru a pracuju s tím úplně jako s normálním polygelem, jak kdyby to vůbec nebylo nějaký mramorovaný. Prostě si absolutně nevšímám toho, že je to tříbarevný, ale pracuju s tím úplně normálně. No a tady na tom prsteníčku jsem právě chtěla udělat takový nějaký jako by to stavený ombréčko, takže já to dávám hlavně na tu špičku, na tu podložku, co jsem teď vytvořila, a tak nějak dostracena na ten polygel. Tenhle ten tříbarevný roztáhnu i na to lůžko, aby mi to tam vytvořilo takový nějaký jakoby přechod trošku dostracena a potom právě to budu dorovnávat od toho lůžka jiným polygelem, abych si tam vytvořila právě to ombréčko. Moc to úplně nedává smysl, protože nakonec jsem tam stejně dávala kamínky, takže to ten design vlastně skoro celý jakoby zakrylo. Ale já jsem v tuhle chvíli ještě vůbec nevěděla, jestli tam budu kamínky dávat, nebo kam budu kamínky dávat, nebo jaký vůbec design z kamínku budu skládat. Takže takhle, když jsem teda spokojená s tím, jak ten polygel mám roztažený, dostracena, tak to dám vytvrdit a potom si beru ten polygel třpitivej, ten, co jsem používala i do toho stavěného mramoru, ale tady si ho vezmu jenom úplně samotný a rozpracuju ho normálně, udělám si apex, tam, kde má být v jedné třetině nechtu zhruba. A u tohohle moderního tvaru potom od apexu jde ke špičce rovina, takže to rovnou udělám i právě tím polygelem, abych to potom nemusela úplně nějak extra hodně pilovat, tak se snažím už tu rovinku si tam udělat hezky teďkon a prostě od toho apexu, od té jedné třetiny až ke špičce mi má jít rovinka, takže ten polygel prostě rozpracuju takhle, aby to tak bylo. A každopádně tohleto udělám taky tak nějak jakoby dostracená, protože jak jsem říkala, potřebuji, aby na té špičce mi trošku prokukovalo toho mramoru, co jsem tam udělala, takže to roztáhnu tak nějak jako dostracená, aby to tam prostě bylo jako ombréčko. Když jsem spokojená, tak to opět dávám vytvrdit a vrhneme se rovnou na ten prostředníček. Takhle vypadá teda vytvrzený ten prsteníček, setřu si výpotek, abych si do toho něco nenapatlala, než to půjdu pilovat. Tady už mám nasazenou šablonku na prostředníčku, zase, jak jsem říkala, věnovat konkrétně jako detailně se tomu teprve budu, takže o nic nepřijdete. Beru si zase ten čirej polygel a zase si dám ten polygel prostě na tu šablonku, udělám si tenkou podložku. Dělám fakt tu podložku tenkou, protože když by se udělala jakoby tlustá ta podložka, tak ten design potom, který se vytvoří do té stavěné Francie a bude se potom ten head pilovat, tak byste si to odpilovali a zůstala by vám tam jenom vlastně zase ta průhledná podložka z té stavěné Francie a to nikdo nechceme, když už se s tím cercáme, tak chceme, aby ten design, co v té stavěné Francii bude, tak aby byl vidět, že jo. Takže tu podložku dělám takhle jakoby tenčí, dělám ji polygelem, aby právě byla pevnější, protože když jsem dělala podložky gelem, tak většinou se mi třeba zlomily, protože jak byly tenoučký, tak prostě nebyly tak pevný tím polygelem. I když se dá malinká tenká vrstva, tak i tak je to dost pevný, že se to prostě nezlomí. Tady už jsem si zase vzala ten třpitivej tělovej polygel, to je z Aglie Polymaster Cover Glamour se jmenuje a je fakt úplně nádherný, je boží, krásně se třpití
A já ho používám teda hrozně ráda, i když je pravda, že holky mi ho nosejí málo, protože vždycky prostě stejně chtějí dát barvu a mně přijde škoda plácat takhle krásný polygel pod barvu, takže já s ním zase tolik nepracuju, ale teď je to teda příjemná změna na té ruce, že se mi strašně jako líbí, jak je to třpytivý a krásně to dělá jako odlesky a takhle, takže je to boží. A tím polygelem si udělám nejdřív takhle jakoby špičku toho lůžka. Kontroluju to i podle toho ukazováčku, abych měla ty lůžka přibližně stejně dlouhý, maximálně na tom prostředníčku trošičku delší, protože prostředníček je širší nehet, takže i ten nehet celkově může být jakoby delší, to znamená i to lůžko jakoby může být kousíček delší, ale snažím se mít to tak nějak prostě jakoby symetrický, upravuju to štětečkem pořádně, než to právě dám do lampy, abych potom s tím měla co nejméně pilování, protože u stavěné Francie je úplně nejdůležitější potom, aby to vypadalo hezky, tak úplně nejdůležitější je potom mít to hezky vypilovaný právě tuhle tu smile linii, kterou já tady teď tím polygelem vytvářím. A když už teď štětečkem a tím polygelem si to prostě vymodeluju hezky, tak tím méně práce potom s tím budu mít s tím vypilováním. Takhle nejdřív ten konec jakoby toho lůžka dám vytvrdit a potom dávám druhou vrstvičku a tou právě potom vytvářím ten apex zase v jedné třetině toho nehtu. A tak nějak prostě vytvořím celý to lůžko, dotvořím, aby zase se měla od apexu ke špičce. Musím si to trošičku představit, kde zhruba ta špička potom bude, až ten head bude hotový. Tak tam tvořím tu rovinku. A zase, když jsem spoko, dám si to vytvrdit, setřu si výpotek hezky i z té podložky úplně ze všeho a jdu se vrhnout na vypilování toho lůžka. Já na to používám tyhle ty tenoučký pilničky z Nechtománie, dělá se s nima úplně skvěle. Oni jsou tak akorát hrubý, dělá se to opravdu jako dobře, dá se tam hezky dostat a my potřebujeme vlastně teď vytvořit u té stavěné Francie ten takový jakoby rantl, který obtáhneme takhle tou barvičkou, to dělám já tady a celý to tím právě takhle jakoby hezky vybarvím celou tu hranu, kterou jsem si tam tím pilníkem vlastně vytvořila a čím dokonalejc to bude vypilovaný, tak tím líp potom celá ta stavěná Francie a celý ten hned bude vypadat. Já jsem tady už teda si obtáhla barvičkou Bellatrix, která už se bohužel neprodává to lůžko. Dala jsem to vytvrdit a teď už zase na špičce budu tvořit stejný ten vlastně stavěný mramor, který už jste viděli i na tom prsteníčku a mám ho i na těch ostatních nehtech. Nemíchám to nějak moc, protože já nepotřebuju, aby se mi ty polygely všechny tři smíchaly úplně dohromady, takže s tím jako nemíchám úplně tolik, ale zase, aby to tam trošku jako něco vytvořilo, tak s tím trošku míchnout jako by musím. No a zase úplně stejně, jako jsem to dělala předtím na tom prsteníčku, tak teď akorát ten polygel vlastně, nebo tuhle tu míchanici těch polygelů naplácám přes úplně celý to, ten zbytek toho nehtu od toho lůžka k té špičce. A snažím se úplně nedávat to nahoru na ten nechtík, ono se to bude pilovat, tak to vlastně ani jakoby nevadí, i kdyby se to tam jako dalo přes tu smile linii, myslím. Ale já to mám ráda, když prostě toho pilovat tolik nemusím a když už je to hezky udělaný jakoby rovnou. Takže tady už mám brusku, vzala jsem si jumbo nástavec a jenom tím trošku ten tvar sjedu, abych to nejhorší, to největší obrousila právě takhle bruskou a nemusela se s tím crcat úplně pilníkem. Hezky si tou bruskou takhle sjedu celý ten nechtík, aby mi vykoukla hezky ta smile linie, kterou jsem tam předtím vytvořila a obtáhla tou barvičkou. A potom, když vlastně jsem spoko, tak už to jenom dotáhnu pilníčkem k nějaký jako dokonalosti. Ono to tady možná bude vypadat, protože jsem to i zrychlila jako takový nic v podstatě, že je to jako easy peasy, ale ono sice se řekne, dotáhnu to jenom pilníčkem k dokonalosti, ale bylo to celkem dost práce, ale zase na druhou stranu už jsem to měla tou bruskou vlastně celkem připravený, měla jsem nejvíc toho materiálu už odbroušenýho pryč, takže tím pilničkem už jsem opravdu potom jenom dodělala ten tvar, abych měla hezkou tu mandli, když jsem se na to podívala z vrchu, tak aby byla hezky špička jakoby v rovině s prstem, aby mi nešel ten nehet nikam do strany a prostě jsem celý ten povrch hezky vyhladila, jak jsem říkala, od apexu ke špičce, aby byla rovinka úplně a vlastně aby to bylo celý tak jako rovnoměrný, neměla jsem někde moc materiálu třeba na straně a víc než třeba na druhé straně a prostě se s tím tak jako trošku pomazlit, aby to bylo souměrný a hezký. Nakonec už jsem si vzala potom jenom buffer a všechny ty nehty jsem vyhladila tímhletím bufferem, pěnovým pilníčkem, abych potom, až na to budu dávat topkou, tak abych ty nehty měla hezky hladký a nemusela vlastně sem řešit nějaký hrbolky na tom nehtu a takhle. Potom ještě koukám, že jsem si vlastně udělala původně jakoby ruský mandle, že jsem si tam nechala tu spodní hranu ostrou, tak tady ještě pilničkem jsem to jenom dohladila a udělala jsem si tam oblouček vlastně od toho bodu vzrůstu v podstatě ke špičce, aby mi tam vznikla právě moderní mandle. Já jsem právě chvíli přemýšlela, že bych si nechala i ty ruský,
Ale ty spodní hrany, jak jsou ostrý, tak mi to trošku vadilo při normálním fungování, při manipulaci s tím, tak jsem si prostě z toho udělala tyhle ty moderní, abych tu spodní hranu měla zaoblenou a nijak mi jakoby nepřekážela nebo tak. Tady už to mám teda komplet hotový a vrhnu se na dozdobení teda kamínkama. Já používám tady glue gel z Aglie, dám mu další šanci. Minule, když jsem ho měla, tak mi pár kamínků upadalo, ale možná to přisuzuju tomu, že jsem ho třeba použila málo nebo takhle, tak tady jsem si vzala zase znova teda ten glue gel, zkusím ho, dám mu šanci, zatím dobrý nechtíky, mám asi týden už možná teďkon a zatím mám všechny kamínky i kaviáry na svém místě, takže dobrý. No a vzala jsem si takhle jakoby mix nějakých kamínků, vytvořila jsem tam takovejhle nějaký obrazec, co vidíte. Dala jsem tam i perličky takový, nebo takový ty půlperličky, bílý, perleťový, ale ty už bych tam asi znova nedávala. Já prostě pokaždý, když použiju ty perličky, tak ta perleť nahoře z nich se voloupe a zůstanou mi tam jenom takový jakoby bílý půlkruhy, což vlastně není nijak jako extra pěkný. No a dozdobila jsem to teda i kaviárem tam, kde bylo potřeba. Udělala jsem z toho takovýhle jakoby řetěz přes ten nechtík, bych řekla. A celý, když to mám vytvrzený, tak to ještě objedu Fix Me gelem z Nechtománie, který používám právě takhle na objíždění těch kamínků. On je určený normálně na přilepení kamínků na nechty, ale mě jak je řídký, tak mi nevyhovuje, že mi ty kamínky potom ujíždějí, takže používám jiný gely. No a když mám teda vytvrzeno, tak už se vrhnu na top coat. Zkouším na sobě zase flexi z Ruskony. Jak jsem říkala už některým posledním videu, je fajn, nemám s ním jakoby problém, ale že bych si z něj úplně sedla na zadek, to ne, ale jako po týdnu zatím se leskne jako pěkně, no. Takže jenom klasicky prostě natřu nechtíky topkoutem, dávám takovou tenčí vrstvu, protože tady už na těch nechtech nechci přidávat žádný další objem. Já si nemyslím, že bych je měla nějak extra tlustý, nebo třeba zbytečně moc jakoby velký apexy nebo tak. Já jsem se právě snažila, aby to pořád bylo tak nějak jakoby nepřirozený, ale aby prostě ty apexy nebyly úplně extra kilometrový, ale zároveň prostě tam je ten apex potřeba, aby to ten het a tu dílku udrželo samozřejmě. Tady už takhle jsem vám ještě chtěla ukázat, jak objíždím ty kamínky tím topkoutem, že vlastně si na to beru detailer, abych se dostala úplně všude. No a když mám zatopováno, tak dávám celou ruku na 2 minuty do lampy, ať je to vytvrzení pořádně a je to úplně ready. Ten palec tady jsem vytvářela vlastně úplně stejně jako všechny ty ostatní vstavený Francie, co jste viděli na tom prostředníčku, akorát místo toho třpitivého polygelu jsem dala taky tu míchanici, ten jakoby mramor. Jinak je to úplně stejný a mám z těch nechtů po dlouhý době zase jako radost, protože mám po dlouhý době něco pořádného, není to úplně obyčejný. A je to boží, líbí se mi to strašně moc a asi jsem to po delší době už prostě potřebovala zase udělat si něco takovýhleho. Ode mě teda pro tentokrát všechno, těším se na vás u dalšího videa, kde si budu dělat svoji druhou ruku, tak se vidíme tam, tak ahoj!